efektivita, bavíme o ní. Teď už je to jedna proti čtyřem, ale Kopič dokázal odcentrovat. Ale teď to asi pánové trošku prováhali. Ještě pořád gól. Vypadalo to, že situace je poněkud zahozená, odpískaná, jenomže Karel Pyták se trefil při náramě. No tak Karel, tam už nad tím moc mluvit nebudeme, on prostě náhodou. A on je spěchný, Karel, on je soudný v tomhle, ale výborný výkon.